コシトラコ。学校のみならずご近所でも噂のパーフェクトガール。おはようございます。音やんである。まあ偽装は完璧でバレることなんてないだろうけど。そう思っていたのだ。今日この日までは。Co se to děje? Co to? Sakra! Zdravím, já jsem David Šetka, můžete mě znát z dabingového šílenství a dneska si budeme povídat o My Dear Friend Nokotan. Ale ještě předtím chci říct všem, kteří se teďka kvůli tomuhle videu dají na anti-anime nebo tak něco, chci vám říct tohle. Kde se můžu přidat? Ne, dělám si srandu. Chci vysvětlit, do anime propadá neuvěřitelně moc anime a skvělých příběhů, o kterých se sám odděluješ, když tomu dáš šanci a překousneš, že jsou kreslený. Anyway, pojďme se vrhnout na My Dear Friend Nokotan. Tak, a ještě to musím zkusit bez spoilerů. Nesnáším vás. Tak jdeme na to. Je to o holce, která se říká Nokotan. Je to spojení člověka a jelena. Jo. Tak tohle je moje první video? Nokotan potom najde hodně kamarádů, třeba Tora Kokoshi, nebo Naruta, nebo želvu. Hej lidi, prostě mi neříkejte, že nevypadá jako želva. A co bych měl vytknout na tomhle anime? Má to hromadu referencí, třeba tady, nebo i tady. Tady je to strašně random. Třeba Nokotan nedokáže vejít do dveří, tak je prostě vyrazí rohama. Jen tak přitom tím ubližuje hromadu studentům, ale je jim to úplně jedno. A je jim úplně jedno, že má rohy. To je na tom anime skvělý. Je to prostě oddychová kravinka, kterou si užije každý a navíc je to celý zdarma na YouTube. Žádný anime studio neudělalo. Teda kromě těch ujetých fanoušků, kteří dají první sérii do jednoho videa. Co to kurva? Oni snad chtějí, ať to zkoukneme na jeden zátah. To bych dřív 3krát chcípl než tohle. Ale vlastně jsem jednu věc zapomněl vyzdvihnout. Ten opening, pojďte si ho prostě poslechnout. Co jste si mysleli, že vám to tady budu pouštět celý, abych měl copyright? Fucku! No takže finální hodnocení. Je to skvělý anime jako takový, takže každý by měl vidět aspoň 1 nebo 2 epizody. A užijete si to. Dávám tomu krásných 8,5 z 10. No nic, dostali jsme se až na konec. Budu rád, když dáte like, odběr a uvidíme se příště. Čus!